Kameníková. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Prý nezletilým můžeme jenom vodu, říkala paní učitelka. No, tak děkuju. Vy jste vlastně skoro kolegyně z jedné školy. Ano, my jsme se dokonce potkali na škole. Kolegyně je hezké slovo, to vypadá, že jsme spolužačky, ale já jsem byla spolužačka s její maminkou, s Jitkou Asterovou. Přímo v lavici spolužačka. Jo, ale na konzervatoři, ne? Na konzervatoři, ale to jsem byla jako paní učitelka. Ano. Ne teda moje, ale učila tam, když já jsem tam chodila do školy. Už se v tom naprosto orientuju. Každopádně, to by to tady taky není zcela neznámé prostředí. Je to tak. Byla záměrně vybraná. Sem. Sem, přímo. Jste ji mohli potkávat na náměstí u Zmrzliny třeba dřív? Protože ty jsi tady točila. Ano, točila jsem tady Boženu, ano. Jo, to je celý. A jak se ti to tak točilo? Skvěle, tohle to je... Němcovou. Ano, Němcovou, no. Němcovou, ano. Tohle je... Ladou. Já jenom doplňuji, jsem ta učitelka, ale u tabule řekne Božena. Děkuju. No, no, Němcová. Tak se Aničko, seriál... artikuluj, jo? Je tady paní učitelka, artikuluj. Jo, točilo se tady skvěle, protože je to je určitě jeden z nejhezčích jako zámků, který jsem navštívila v českých zemích, zemi. V české zemi. V naší české zemi. Ano, krásně, krásně. No, jak se hrála Božena Němcová, mladá, malinká? Jo, to je... Těžká otázka, já vím, to bylo začátek, ale pak budem ubírat, neboj. Jo, ježišmarja, bylo to fantastický, určitě největší zodpovědnost a zkušenost, kterou jsem měla do té doby. No ne, ono je na tom je dobrý, že ono toho o ní moc není prý, se moc o ní neví. Nebo jak ty jsi nastudoval? Známe všichni babičku, to jsme četli. Vy musíte, my jsme museli taky. Taky jsme museli. I za vás se ještě musí. Za nás, myslím, že i teď se ještě pořád musí. Pořád se musí číst, musí. Babička hochu. Babička pořád. Se musí číst. Ano. Čtenářský deník, pořád, no. Já měl začlený první díl Vinetu a mezi tím, že jsem začal číst druhý, tak tam mi vklínili babičku. Jak si myslím, že to je geniální dílo? Na prérii prostě babička nepatří. Pak ne. Jo, ale ty jsi hrála ráda. Asi jsi, jak jsi nastudovala Boženu Němcovou? Já jsem vyloženě chodila asi 3 měsíce po antikvariátech pražských a sbírala jsem všechno, co jsem o ní našla. A je fakt, že toho moc nebylo. No. Byly nějaký korespondence a potom strašně moc verzí jejich pohádek. A potom, co o ní, kdo kdy jako řekl, což víceméně bylo vždycky jenom je hezká. Má, to není celé. Má, ano, a je okouzlující a chytrá. To je všechno, co se o ní říkalo? Víceméně. Víceméně, jakoby ty lidi, co jí byli blízký, tak o ní mluvili jako takto. Hezky. A ostatní o ní moc nepsali. Nemluvili. No, nebyl bulvár tehdy. To bychom se dozvěděl věcí. A ty jsi prý naučila díky Boženě Němcové psát pravou rukou, čili pravačku? Jo. Bylo to těžký? Já neumím psát pravou rukou, takže by to bylo nějak jako reprezentativní, to, co jako napíšu. Tam šlo o ten sklon ruky, aby bylo vůbec důvěryhodný, že opravdu to pero držím a že tak jako píšu. Takže, ale ne, nebylo to těžký, tak jsem prostě pár měsíců psala pravou rukou. A pak si se vrátila k palcový metodě jako na mobil. To ono to jde líp, že o tom můžeš kteroukoliv. Ale ty jsi taky psávala, ne? Ty jsi chtěla psát, nebo? Já jsem chtěla psát, já jsem toho chtěla dělat strašně moc. To zkusíme probrat alespoň pětinu z toho, co jsi v životě dělala, ale psaní to jsi hodně dělala. To jsem dělala, vlastně pořád tak jako píšu. Ono je, myslím, že docela zdravý, když každý tak jako si píše svý myšlenky, nebo co tak jako zažil a že se tak jako sumarizuje, co se mu stalo, nebo co by chtěla, aby se mu stalo, a tak jako se nad tím polemizuje a tak. Ne, já s tím souhlasím, je zdravé si to psát, bohužel někteří to i vydávají, ale... A ty jsi chtěla psát scénáře nebo literaturu? Scénáře, to byl nápad chvilku, já jsem spíš chtěla psát básničky a ty vlastně pořád píšu, ale rozhodně nikdy nevydám. No nevadí, můžeš nám nějakou říct třeba? To asi taky ne. A o čem jsou to básničky? Tak o lásce, a o zklamáních a o každodennostech.
Mm-hmm. Ty už si v té knihovně hledala tu uličku s tím šťastným manželstvím? V knihovně? Uličku? Ne, my jsme tady tak říkali takový vtip, že ta mladá žena hledá v té knihovně, kde mají oddělení šťastné manželství. A. To je oddělení pohádek, tak jestli jsi jako hledala někdy. Ne, a já vlastně nečtu červenou literaturu. Nečteš červenou literaturu? Ale pohádky nejsou červená literatura. No tak ale v příběhu šťastných manželstvích trošku ano. Že? No pohádky jsou hezky, tam se vezmou a žijou šťastně až do smrti. Jo. To máš podobně. A o tom ty básničky úplně nejsou. Ježišmarja. Ne, ale to... Já vlastně nevím, ty básničky vlastně asi nejsou něco, jako o čem by se dalo pořádně mluvit. To je, to jsou prostě takový ty deníkový jenom myšlenky, které se třeba ani nerýmujou, ale jsou moc krátký na to, aby to byla povídka, tak je to básnička. Jo, takhle. Když to nestačí na povídku, tak je z toho krátká nerýmovaná básnička. Mm. Co jsi ten den dělal? Už dneska máš napsanou básničku? Ne, dneska ještě ne. To asi je po tomhle zážitku. To jsem zvědavý, co budeš psát. Asi se to nebude rýmovat, viď? To určitě ne. No a ty jsi chtěla i malovat, pokud jim, ty jsi chtěla... To studovat. Jsem chtěla hodně. To bylo dokonce jako takový, zdálo se mi reálný přání. Ale nakonec se ukázalo, že nemám talent, takže to ani... No tak Veronice taky říkali, že nemá talent a podívej, jak hraje. Ne, ale tak, ale ona talent má, ale když se teďka kouknu na ty obrazy, co jsem malovala, tak opravdu jsem ten talent neměla a nemám. Takže malování nebude. Malování nebude. Asi to zůstane u toho, co to je, no. No ale herectví to šlo hned a samo, ne? To se nějak samo děje. To vlastně nebyl plán a nějak se to samo děje a tak to tak nějak jako beru, jak to přichází. A bylo to těžký začít s herectvím? Právě, že... Ne, vůbec jsem to... Právě, že nebylo, takže... A pořád to tak jako... Ne, no, takže... Ano. Cože? Tak nějak to přichází, tak to tak nějak beru a tak nějak zatím to nepřestalo přicházet. Takže ne, já jsem to... se počkej, nedostal, tak chtěla si malovat, pak si šla kolem konzervatoře, tam si potkala Veroniku Žilkou, říká si, jsi poška? Má maminku herečku, maminka herečka jí přece nasměrovala. To je pravda asi, to je pravda. Ne. Tak já jsem se vždycky jako malá ráda předváděla, takže to tam asi vždycky jako bylo. Jako když přišla návštěva. Když přišla návštěva, přesně, tak jsme s bráškou dělali jako scénky. Jaký? Takový různý scénky. Prostě, že jsme si vymysleli, že nevím, že já budu prodavačka, on něco a pak tam byla nějaká poenta. Už si to ani nepamatuju. Ale byly to scénky. Ano. A pak teda jsem chtěla malovat a pak to nevyšlo, takže ta konzervatoř byly takový jako zadní vrátka, který vyšly a pak vlastně hnedka v prváku jsem dostala tu první možnost teda i to dělat za peníze a pak to pokračovalo až doteď. A první natáčení? Velký zážitek? Jo, byl to velký zážitek. V čem? Poznávat jako nový dospělý lidi, kteří s váma pracují, když jste vlastně dítě a nějak vlastně s nima neumíte komunikovat, ale musíte. A zodpovědnost a tak... Já jsem právě totiž někde četl, že první natáčení bylo nekonečné utrpení. No, trošku. Ale to proto, že já jsem prostě trošku asociální člověk a byla jsem vždycky a v té pubertě to bylo ještě horší než teď a bylo pro mě ještě horší, těžší komunikovat s těma lidma než teď dokonce, takže... No, ty jsi rozmluvená krásně. Jo. Já si pamatuju první natáčecí den tvý maminky. Ale. Ano, a to byl film Samorost. Uh-huh. A tvoje maminka, my jsme hráli spolu a ona v tom filmu, já jsem měla tatínka Milana Lasicu a maminka, protože chtěla, ta role, ne tvá maminka, ale Jitka Asterová chtěla jedničku z nějaký zkoušky, nechtěla se učit, tak se s tím mým tatínkem vyspala. Ježišmarja. Takže maminky první natáčecí den byl, že měla s panem Lasicou... Tak, jak se dělá sex na natáčení, že jo? Že takhle v peřině a to, a pak utíkala. A pak jsme šli spolu, a to byl její první natáčecí den, a máma byla strašně statečná, protože není nic strašnějšího, než mít první natáčecí den takovejhle, ještě s hercem, kterýho si vážíte. Já si pamatuju, jak máma z toho byla úplně vyřízená. No a zvládla to. Myslím, že měla větší trauma než ty tehdy z toho. A to byl krásný film Samorost, kde potom máme jakou scénu na diskotéce a tam v komparzu hraje. Hrajou všichni naši
spolužáci. Karel Roden v komparzu, Ivana Chýlková v komparzu, za náma tančí a tvoje máma tančí s tím Lasicou. A já jsem nějaká rozčílená, protože byla moje nejlepší kamarádka a prostě takhle, jakože si začala románek s mým tatínkem, tak tam byla nějaká rvačka na té diskotéce. No a to byl první natáčecí den tvé maminky a komparsí dělal Roden, Holubová, Chýlková a Cibulková. Ale je fakt, že máma mi o tom filmu povídala jako hodněkrát, já jsem si ho pořád nepustila. Takže no, to tak první natáčecí den maminky a to teprve je trauma, když proti tobě stojí Lasica, který mu je 50. No je to hodně, Honzo. Jí bylo 23, kolik je ti? 28. No tak to už jde, ale... To už by jako mohla s 50 lety vlastně. To už by šlo. To asi jde nějaký trauma, jako ta Jitka chudák. Ale ona měla jenom takovou košili, tam nic nebylo, jenom že ona vyběhne z toho pokoje v té košilce a já vím, jak ona byla úplně spocená, úplně vyřízená z toho, protože to je hrozný, jo. První natáčecí den. Dobrý den, já jsem Jitka Asterová. Já, co hrajete? No tu, co se s váma vyspí. No. A co na to Lasica? Určitě se mu to v těch 50 líbilo. Ano. Dobré, to ta byla nádherná, že? No právě. Furt. Jo, to je pravda. To je pravda. A to jsou krásné začátky, rovnou jako Lasicova partnerka, co? To se tak stane, no. To se tak stane. No a ty, jak ty ho děláš hodně, nenapadlo tě někdy režírovat? Ježiš, ne, to vůbec. Ne, to ne. Takže spokojená jako herečka. Ano, mě absolutně nejde nikoho v ničem vést nebo dávat jakýkoliv rozkazy. No, nejsem dobrý vůdce v ničem, nikdy. Takže platí to, co jsi kdysi říkala, jsem spokojená opička a udělám, co mi kdo řekne. Jo, přesně tak. Ne, mluvila o herectví, jako jo. Ne, ale jo, já jsem velmi spokojená jako v profesi, jako v submisivní roli, cokoliv řekněte. Já ani nemám jako nápad, takže jakýkoliv nápad, já si ho pak chytnu a něco jako s tím udělám, ale musí mi to být řečeno. Musím... A ty jsi musela být hodný dítě. Já si myslím, že jsem byla docela hodný dítě. Jo? Jo, já jsem vždycky poslouchala a až na nějaký jako bláznivý asi pubertální chvíle, ale máma to brala vždycky dobře, ona byla fakt jako skvělá. My jsme se docela podobný, takže vlastně chápala veškeré moje excesy. A já jsem byla hodná, jo, já jsem hodná. Jsem hodná holka. A ty excesy? No takový jako... No tak, jakože ty... Ještě nemůžeš mi taky učit se překládat? Záchvaty, pubertální záchvaty. Nevím, asi... Radosti, pláče, naštvání a tak. Klasika. Jízda Prahou. Klasika. Rozumíš? Jízda Prahou, přesně. No. Jízda Prahou. To prostě neznáš, Praha... dědo. No vím, co je jízda Prahou. Metrem z konečný na konečnou. No. A asi se metrem nejezdí moc. Jo takhle. Ne. Jo takhle jí za Prahou. Za Prahou. Ale dobrý, já jsem fakt jako byla hodná, jsem hodná pořád. Jo, a maminka tě něco zakazovala, nebo jak to fungovalo? Takže ona sama byla asi taková to, ne, jízda Prahou. Právě. A ona mi nikdy nezakazovala nic a díky tomu jsem já vlastně toho ani moc nedělala, protože... Nebylo proti čemu revoltovat. No právě, ale to je úplně nejlepší systém. Všichni kouřili a chlastali prostě v nácti a já jsem byla hodná, protože jsem to mohla dělat. Nebyla to trošku nuda? Mami, zakaž mi něco, já chci revelovat. Ne, tak v tu chvíli mi to jako nedocházelo. V tu chvíli to prostě bylo, já chci tohle, to můžu dělat, to nechci, to je trapný. Kouřit ne. Co to pijete? Nebudu, to můžu. Mám doma lepší. Právě, no. Dobrý. Takže pak člověk začne jako v těch 20, když už to jako... Když už ostatní přestávají, přesně. Říká cigaretu, to bych zkusila. Hmm? A v 20 si teda začala... V 20 jsem začala nějak jako teda společensky pít až, no. Společensky. Do té doby mě co to přesně nějak... si pod tím chudáci mají představit? Ne, tak normálně, že se třeba stane, že jdu někdy na nějaký večírek a tak, tak to do té doby se prostě nedělo. Jo. Hmm. Takže když už všichni odpadli, tak si nastoupila ve 20 jako královna večírku. Přesně tak. A bylo to krásný. Je to krásný, pořád. Jo, ještě pořád. No tak ještě pořád, ano. No mě taky někde zaujalo, že tak máš krásnou... Všichni herci říkají, že nemají vysněné role, ty jsi jedna z výjimek, že máš vysněnou roli ne Julii, ne Ofélii, Caligulu. Mm-hmm. Jo. Tady vidíš, kolik lidí ví, ale... A že bys byla dobrá. Já si myslím, že jo.
Já, záleželo, kdyby, asi kdo by to dělal, ale kdyby to dělal někdo, kdo... Kdo by to měl režírovat? Jako chápe, Kaša Andáčková by to měl. Moje žákyně. No, ano, úžasná režisérka. A u tý to asi nevíde, protože by na to asi chtěla nějakýho kluka, ale kdyby, tak by to bylo fajn. Caligula je moje oblíbená hra a chtěla bych ho hrát, no. Proč? Je krásná hra, to je vidět, že si ji nečet, když se ptáš proč. Je to krásná hra, no právě. Kdybys to čet, tak víš. Tak se takhle neptáš. Já jsem to jenom viděl, tak se omlouvám. No a to ještě ale nehrála ona ani, vy. Právě to. To hrál Langmajer, to se nedá srovnat. Ano, pod Pavlovkou to hrál. To je geniální nápad. Geniální, já to miluju, tu hru. Tak... Že jo, že to je skvělá hra. To je skvělá hra. Je to trošku taková uchylná. No, taková... Je to trošku uchylný, ale je to smutný. Je to vlastně o všech politicích, co je známe, protože jakmile propadnou té moci, tak tam nastupuje taková dekadence. Teď takového jednoho máme kousek na východ odsaď, kdy vlastně se tak jako ukájí sám sebou. Sám sebou, ano. Což muži k tomu mají blízko a je zvláštní, že to jako žena chceš rád, promiň, je to tvůj pořad. Ne, já jsem povídej. Ne, ještě, že tady jsi. Podívej se, jak jde o politiky, víš o tom mnohem víc. Spávala jsem s nimi. Teda s jedním. Já bych si říkal, že jsme na něco zapomněli probrat. Ne, s jedním. Jedním, ale on měl víc funkcí, tak vlastně. Ministr obrany, ministr kultury, ministr zahraničí, velvyslanec. Jako ne. Chceš říct, že jsi spala s celou vládou? V jednom. Všecko bylo, ano, vtělesněno v jedné osobě. Ale už si ani nepamatuju jeho jméno, teda musím říct, že to tak dávno. Jo, tak Caligulu, jo, bys chtěla hrát. Ale je to tak, že to o tom je? No je to o tom, ano, ta je moc, to tak. A ty kdybys to režírovala, ne, Anička to hrála. Ne, Kaša je skvělá, to je opravdu taková velmi vyšikovná alternativní režizérka, ale opravdu ta moc si myslím, že je velký fenomén, jako... Prostě to, ty lidi, i Sámer Issa zblbnul, když prostě vyhrál Superstar. To ten mozek neudrží. A on to ani nevyhrál. Tak byl druhý, ale to stačilo. Ale zblbnul, jako kdyby vyhrál. Ne, víš, to jako to ti prostě opravdu s prominutím, nevím, snad to vystřihnou, jebne. Víš, když se tak jako najednou staneš a vlastně všichni dělají wow, ty se objevíš a potom je ten Caligula. Já jsem to zrovna před týdnem četla, tak to náhodou. Je fakt. Ale tak třeba ty lidi mají pocit, že jsou najednou neudolatelné. No uvěřej tomu. Ano, uvěřej tomu. A chytrý. A že ty podřízený dělají, jo, vy jste dobré. A myslej si to. Si myslej ty nahoře, že si to myslejte dole. A nevěděj, že to je zaplať výplatu, zaplať. Jo. Myslím, že ještě nějakou vysněnou takovouhle hezkou roli máš? Já myslím, že jedna stačí. Jedna vysněná role stačí. Hele, mě zaujalo takový, když jsi někde říkala, že máš takový hezký vztah k penězům, potřebuješ je jenom, když jsi smutná. Aha. Ona do nich smrká, do těch tisíců. Jsou drahý kapesníky. Možná smrká do 200, tam je požena Němcová. Jakože úspěšná žena si pořídí kapelku nějakou značkou a ty... Litr. Ne, tak ale je pravda, že když člověk je smutný, tak, tak aspoň ty jako hmotný malichernosti jako mu dají aspoň to instantní štěstí na tu vteřinu. Porsche. Takhle daleko, takhle bohatá jsem nikdy nebyla, ale třeba jakože třeba humor. Jak moc musíš být smutná, aby si zdala humra? Hodně smutná. Hodně, takže to nějaký rozchod nebo tak něco jako... Právě, ano, když se rozchází, tak jim humry. Standardní každodenní smuteček, tak to je třeba na co? Standardní každodenní smuteček se nepočítá jako smutek, protože jo, tak, to je... Promiň. Ne, smutek musí být taková ta jakoby dlouhodobá, několika týdenní, měsíční deprese. Počkej, ty vydržíš měsící z humra? Jakože když už to trvá měsíc, tak si ho jakože dopřeju. Jo, po měsíčním smutku ano. Jednoho středně velkého humra. Nebo něco.
takovýho. Ještě mám něco na výběr vedle humra, kdybych nejel? Nevím, ústřice. Třeba. Tady tyhle ty mořský drahý věci. Mě by zajímalo, kvůli čemu je měsíc smutná. Takhle krásná holka bych byla smutná 10 minut, ale ne, měsíc. No tak jako Ježíš Maria. To je jednoduchý být měsíc smutný. No povídej, my třeba to vůbec neznáme. Ne. Ne. Teda ne kvůli humorovi bych možná taky to vydržel, ale... Jako někdo se postí, víš, aby si pak mohl po měsíci dát jako humra a ty teda seš smutná. Tak dobrý. Ježišmarja, tak někdy prostě se tak stane, že je člověk nějaký období smutný. Přece. To je přece... To neznám. Že někdy je člověk smutný. A třeba k tomu ani není nějak pořádný důvod. No. Třeba prostě jenom je nad ním prostě nějaký mrak nějakou dobu a tak potřebuje humra. To si říká u psychologu, co si z dnešní usazení odnášíte. Já si budu odnášet toho humra, musím říct. Ale ty jsi někdy už v 18. říkala, že si vybíráš, co budeš hrát a že když jako tě nezajímají role nebo neosloví, tak seš klidně schopná... Pro případ, že bys byla smutná, aby si měla na toho humra jít klidně někam na brigádu. No nebo abych měla na nájem třeba, nebo tak. Nebo jo, takovýhle podružnosti. Ano. A že si pracovala různě. Jo. Zmrzlinu si prodávala za barem. Ano. Do sírárny si šla. Ano, ano. Do sírárny jsem vlastně, ale to nebylo ani z finančních důvodů, to bylo prostě, že jsem, to bylo vlastně poboženě tady, co jsme dělali. Že jsem, nějak jsem toho měla moc a nějak mi přišlo, že bych potřebovala dělat něco normálního rukama. Zkus vytřít. Jako... To zas ne. Jako uklízet to ne. Jako ujídat síry, jo, ale vyšurovat. Právě. To zase jako ne cokoliv, no. Musí být něco, co mě baví pořád. A jako dělat, no, učit... Ano, potrestáš se fyzickou prací, něco... ale... Nepotrestat, jako něco se naučit novýho zase třeba je super. A tak ty jinak vaříš, ne hodně? Knížku si vydala, kuchařka. Vařím hodně. Skvělá, mám doma. O, dík. Jo? Mám jí doma. A vařil jsi podle toho? Jo. Já, vidíš, ta kniha je jako z dvou stran. Z jedné se jmenuje Řešíš a z druhých Řešíš. To znamená, že tam máte zdravé recepty a z druhé strany ty nezdravé. A já jsem se ještě nerozhodnul, kde začít. Jo. Já bych chtěl u toho Řešíš, ale pak mi ty divačky píšou, že kamera přidává 7 kilo a mě 15. Hele, ještě je čas. Ona nikam nezmizí, jestli ji máš. Jo? Mám jí doma. A takhle nad plotnou. No a ty jsi začala vařit kdy? Protože ty jsi až i posedlá vařením. Jo. Dokonce si říkáš, že kdybys týden byla někde, kde by ti bylo znemožněno vařit, tak... Tak je to nepříjemný. Tak propadneš měsíčnímu smutku a budeš si muset koupit humra. Ale bez legrace, když jako nějakou dobu je mi znemožněno vařit, tak to je třeba jako důvod ke smutku. I dlouhodobýmu. Ale pak se zase uvaří a pak je to dobrý. vaření léčí. Tak... Pokračuj. Tak to jsem úplně zdravá, když vařím denně. Že to léčí, to je no, super. No. Nikdo neřekl. vařit denně je ideál, ale někdy to nejde. Takže někdy člověk nevaří najednou, protože má práci, nebo je někde, kde není kuchyň. A pak, to jsi nesvá. Pak už jsem nesvá. Pak už jsem nesvá. No. A ty jsi zapomněl asi, že Anička je vdana. Ona má pro koho vařit. To musím se chtěl zeptat, jak se může stát, že nemáš pro koho? Ne, to není pro koho. Člověk má vždycky pro koho vařit, protože může vařit sám pro sebe. No, je trošku nuda, ne? Což je taky skvělý, protože nemusí vlastně jako dělat žádný kompromisy a dělá si to. Dobře, tak co je tvoje specialita taková? Záleží jak pro koho. Tak když chceš, aby si manžel čvachtal? Tak hodně masa, takže nějaký, no, maso. On jí hodně zdravě, takže vždycky to je maso a nějaká zelenina. Takže prostě si tak člověk jako hraje s tím, jak udělat tu zeleninu nějak jako zajímavě, aby ho to jako bavilo a to maso, aby ho to jako bavilo, ale jako jednoduchý, on má rád jako jednoduchý věci, prostě nějak udělaný maso, nějak udělaná zelenina, tak to tam jako jedu. Připomínáš trošku DJ, jako. Nějak to tam jako šmelím a dobrý. A dobrý. Mm-hmm. Spokojený. Jo, je spokojený. Jako láska prochází žaludkem. I žaludkem. Jo, tak... Na to si ho dostala? Na vaření? Na vaření určitě. Jo? Mm-hmm. Mně se taky líbí, že ty jsi vzala jeho příjmení. Jo. Protože se ti prý víc líbí. Jo, má hezký příjmení. Mám teda i moje. Takže jo, mám ráda svý příjmení. Tak jsi měla štěstí, že jo, Kameník, to je hezký příjmení. Je to hezký. Jmenoval...
Právě, tak bych si to... To nevím, co tě napadlo za příjmení. Je mě, ty, ne, žádný mě nenapadlo. Taky máš hezký příjmení. Herečky strašně lžou. Ale ty máš, ty s tím divadlem trošku posedla. Já jsem se dočetl, cože to máte Verityho společně na prstínku, že jste tam chtěli dát celý verš? Jo, jo, jo. Máme tam jenom v Plamenech. Jo. Ale je to vlastně... Pardon, Veverka. Vidíš? Jak se ti vrila do paměti. Vrila? Co dělá Veverka v lese, když vás hoří? Hoří taky? To si budu mít za celý život. To je vtip. Takže ano, ano. V Plamenech, ano. A to je vlastně jenom myšlenka z verše od hudebníka Kitchena, kde on zpívá, až tu všechno začne hořet, chtěl bych hořet vedle tebe. No. Jako ta Veverka. No. To je, ano, můj oblíbený, náš oblíbený zpěvák. A není to depresivní, viď? Ne, to vůbec chtěl ne, to je... Chtěl bych hořet vedle tebe. Proč teďka myslíš, že Veverka musí umřít? A ona i může umřít, ale to... To je život. To je život, když umře. No to, a to je součástí života. No to jo, to je. Ale potom už většinou toho moc jako... No, Bůh ví. No jo, to je ano. Ten a... jo, ten jo. Nebo ne. Jo, takhle vy to tam jako máte. A to máte tedy společně s manželem? To máme, ano. V prstínku. Jo, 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 jo. A prosím tě, to jsem se ještě někde dočetl, že vy to máte společně udělaný, že mu strašně chutná, to jako vaří výborně, vaříš výborně, říkal, ale že ten úklid je prej slabší. Jo, já neuklízím, no to je právě to. To je to s tím vytíráním. No právě, k tomu se chci vrátit. To ale on uklízí. On uklízí a já vařím a je to tak jako fair. No počkej. To je fair, ne? Každý přispívá něčím. Jak často vaříš? No, když to jde, tak třeba třikrát denně. Ano, jak často uklízí? Když to jde? Když je bordel. Čemu přesně říkáš bordel? No tak, když už se to nedá, tak... tak uklidí. Ale tak to je rozdíl. Mě to vaření baví, takže vlastně já jakoby sice přispívám do té domácnosti, ale něčím, co mě baví, jeho uklízení nebaví, ale neštve ho tolik, jako štve mě. Je to fér. Neuklízí tak často, ale uklízí aspoň nějak a je, jo, stačí to, je to dobrý, funguje to, jede to, maká to, šlape to. No, tak o tom přemýšlím, jako, ne? Jako, kde je ta míra, víš, jako? Já, jako, nehádáme se kvůli tomu, nebo... Ne. Ani, jako, mě bordel nevadí. A když už to je nesnesitelný, tak je tak to přízemní, jako... že jo, řešit bordel. Právě. No. Tak jako. A na mě se vždycky působila tak duchovně, že jsi povznesena tady nad ty věci, že na sobě hodně pracuješ, mám tak pocit. Jako... Jo, jo, a tak bordel, ono, takhle, než jsme tam v tom bytě bydleli společně s Honzou, tak jsem tam bydlela jako různě s kamarádama, byl takový skvot vlastně spíš než byt. Takhle předtím tam bydlel kdo třeba? Bydlela jsem tam s Ančou Fialovou. Jo, jo, no tak jo. A s Jiřím Rozkotem taky a s dalšími přáteli. A kdokoliv se někdy rozešel, tak tam šel na chvíli bydlet, aby se dal dokupy a pak zas... No jo, protože věděl, že když tam vydrží měsíc, tak bude humr. To bych taky přišel. No, jo, vlastně jo. Vlastně ano, přijde, dostane navaříno, dostane všechny věci, co potřebuje. Pak odejde, až je zdrav a ready na další životní etapy. Ale ví vždycky, že kam se má vrátit. K nám je vždycky možnost se vrátit. Vždycky. To je moc hezký. No, ty jsi taková, která třídí a takhle jako chrání planetu, nějak vždycky přišla trošku. Jak to lze, tak ano, třídím odpad. Jako když už je velký bordel, tak se to... Mám jako koše na tříděný odpad, že to se děje. A jako, když je nějaký plast, tak se třeba může použít znova a takovýhle jako věci, co se tak jako mají dělat, tak se tak jako dělají. Ale jakože, všechno má svý meze. To je pravda, mně se strašně líbí tvůj citát. Nemůžete zachránit planetu, když žijete na IP Pavlova. Máš mít citáty takhle, to je hezky. Ne, to mě zaujalo. To nevím, proč by se na IP Pavlova... kde se moc žít nedá, a nedala zachránit planeta? Tak taky tam žiješ, tak... No, taky jsem to vzdal všecko. Já už ani netřídím. Ne? Ne, no. Ale tak to je zase trošku, to je trošku blbý. Já jsem viděl, jak to potom všechno odvezou tím jedním. Ne, to není pravda.
od nás? To jsou tak... Ne, to jsou tak... Ne, tam jsou přece... Přímo v Žitný, tam, kde se kříží Žitná Anglická, tak tam jsou přece ty popelnice na tříděný odpad. A já jsem tam pozorovala ty popeláře a to neházejí do jednoho... do jednoho koťa. Hezky, takže ty to máš takhle zmáknutý. Takže o ekologii se bát nemusím, navařeno taky bývá. Točíš něco nebo teď už jenom vaříš? Teď jsem dotočila takovou velkou věc a teď si dávám pohov. A co to je za velkou věc? Je to seriál pro, můžu říct? Můžeš. Jo, pro Amazon. No, tak to můžeš říct dvakrát, to tady nepoběží. To ne, to je pravda. To je pravda. No, takže ano, seriál pro Amazon. Francouzský seriál. Tak aspoň naznač, o čem to je, když to neuvidíme. Ale je tam skvělá, říkali. Jako, jo, jsem tam vynikající. Že jo? A to budeš no, vždycky říkat. V tom, co jste neviděl, tady nekoupili teda ta česká distribuce. To je moje životní role. Ale to bylo, tam se mi to povedlo. No, je to o v lidech z různých koutů Evropy, kteří jedou do Aten na Erasmus. Tam řešit věci. A já jsem teda jedna z nich. A dobrý, vyřešil jste to. No tak ono, je to v tom Řecku těžký. Tam jako s tou migrační krizí a s ekonomickou krizí a se všema těma krizema, co tam jsou. A, takže to je jako téma toho seriálu. A pak teda jako ještě samozřejmě vztahy, protože bez toho to nejde. Nejde. A u vás vztahy jako dobrý? Cože? Doma vztahy na IP Pavlova dobrý, jo? Na IP Pavlova to funguje. Dobře, tak ať vám to vydrží celý díl. Anna Kameníková! Thank you.